Tohle není dopis na rozloučenou. Před třemi měsíci jsem se dozvěděl, že můj strýc zemřel. Nebyli jsme si nějak zvlášť blízcí, ale v závěti mi odkázal jeden ze svých domů. Byl jsem dojatý, ale chtěl jsem ho prodat. Jsem poměrně čerstvý otec dvojčat a nepotřeboval jsem teď zpravovat další věc. Abych celý proces urychlil, rozhodl jsem se, že pojedu přes celou zemi a budu v domě bydlet, dokud nebude zajištěn prodej. Moje práce vyžaduje pouze notebook a telefon, takže mi bylo schváleno, že budu prozatím pracovat na dálku. Moje žena bohužel musela zůstat v práci, takže jsem musel odjet sám. Zpočátku jsem to bral jako takovou minidovolenou. Doufal jsem, že to bude trvat jen týden, ale proces byl nakonec náročnější, než jsem si myslel. O většinu věcí se staral realitní makléř, ale po měsíci jsem stále tady. Už po pár dnech jsem si ale všiml, že je něco špatně. Věci nikdy nebyly tam, kde jsem je naposledy položil. Koutkem oka jsem jakoby viděl stíny a neustále jsem ztrácel pojem o čase. Myslel jsem si, že je to způsobeno stresem nebo osamělost. Kromě několika případů, kdy se tu zastavil realitní makléř s potenciálními kupci, byl dům tím nejtěžším místem, kde jsem kdy byl. Jednoho dne přišla sousedka se psem. Byla to starší žena, která mi vysvětlila, že hlídala psa mého strýce, když byl v nemocnici. Teď, když jsem tady, si myslela, že bych si měl Bastra vzít. Byl to zlatý retriever. Napadlo mě, že sousedka asi zapomněla, protože si zřejmě myslela, že strýc zemřel teprve minulý týden. Každopádně jsem si Bastra zamiloval a jeho přítomnost byla přesně to, co jsem potřeboval. Dokonce jsem si myslel, že by to byl ohromný dárek, který bych mohl přinést domů svým holkám. Jen jsem doufal, že to moje žena bude cítit stejně. Nicméně i pes poznal, že s domem není něco v pořádku. Buster se s novým bydlením smířil poměrně rychle, ale nikdy nechtěl jít dobrovolně nahoru. To mi tehdy nevadilo. Myslel jsem si, že tak bude alespoň snaží ho sledovat. Pak Buster zmizel. Doslova v jednu chvíli stál přímo za mnou, když jsem otevíral sklenici z pamlsky, abych mu dal svačinu. Na okamžik jsem od něj otrhl oči, abych sklenici vrátil zpátky a pak byl pryč. Běžel jsem přes celý dům a volal jeho jméno. Kuchyně byla spojená s obývacím pokojem a na druhém konci byla hlavní ložnice a pracovná. Druhý konec kuchyně vedl do jídelny, která byla spojená s přecíní, již také vedla do obývacího pokoje. A pak po schodech do druhého patra. Po vystoupání do patra jste měli na výběr, zda se vydáte vpravo nebo vlevo. Cesta doleva vedla okamžitě do pokoje pro hosty. Cesta doprava vedla do ložnice a do koupelny na konci chodby. Podíval jsem se do všech pokojů a musel jsem se smířit s tím, že se pes prostě nějak dostal ven. I když nikde v domě nebyly žádné psí dveře a všechny dveře a okna byly zavřená a zamčená. Tak jsem ještě hodinu prohledával okolí, než jsem to vzdal. Přemýšlel jsem o výrobě letáku, když jsem otevřel vchodové dveře a uslyšel, jak se ke mně Buster dere z kuchyně. Byl jsem samozřejmě nadšený, avšak jsem nedokázal pochopit, jak jsem ho mohl přehlédnout. Tu noc jsem nechal bastra spát se mnou v posteli. V práci se to ale rozjelo a já brzy zapomněl na všechny ty podivnosti kolem toho domu. Klienti mi neustále volali, ale hodně jsme toho udělali a já jsem získal několik velkých zakázek za sebou. Pracoval jsem nepřetržitě, ale věděl jsem, že po návratu do domovské kanceláře mě čeká povýšení. Několikrát se mi stalo, že jsem se ztratil v telefonním hovoru nebo v tabulce a najednou jsem zjistil, že je noc. Byl jsem tak pohlcený prací, že jsem ignoroval Bastrovo kňučení o jídlo nebo o to, že chci jít ven. Začal jsem si nastavovat budíky, abych měl přehled, ale měl jsem příliš mnoho důležitých klientů, než abych zpomalil. Byl jsem na vrcholu sil, ale mé zdraví začínalo trpět. Zapomínal jsem jíst a někdy dokonce i spát. Vždycky bylo potřeba ještě něco udělat nebo si ještě s někým promluvit. Dokonce jsem se začal lépe starat o Bastra, při nejmenším lépe než o sebe. Pak ale moje dobrá nálada rázem skončila. Buster za mnou kňučel, když jsem dokončoval další tabulku. Pak jsme oba uslyšeli, jak se nahoře zabouchly dveře. Silou z ničeho nic. Poprvé od chvíle, když jsem ho přivedl dovnitř, vyběhl Buster nahoru sám. Málem jsem zavolal policii, ale připadal jsem si hloupě s telefonem v ruce. Tak jsem sebral veškerou odvahu, kterou jsem dokázal a vyplížil se nahoru s pánví jako zbraní. Když jsem naposledy procházel dům a hledal toho zatraceného psa, schválně jsem zavřel všechny dveře. Ale ty do koupelny byly teď do kořán. Rozsvítil jsem na chodbě světlo. Neměl jsem lepší nápad, takže jsem zvedl páne v výšky a pomalu došel do koupelny. Nebylo tu žádné světlo, takže uvnitř byla čirá tma. Byl jsem naprosto vyděšený. Bizarní bylo, že Buster vypadal jako přimražený. Oca se mu napřímil a on tam jen tak stál a koukal směrem ke dveřím. Snažil jsem se brát jako dobré znamení, že neštěká. To mě nakonec dostalo přes práh do koupelny. Celou dobu si moje oči zvykaly na tmu a koupelna byla příliš malá na to, aby tam někdo mohl být, aniž bych o tom věděl. Začal jsem se uvolňovat, když jsem udělal krok vpřed do něčeho lepkavého. Najednou jsem si uvědomil, že mám v kapse mobil. Vytáhl jsem ho a zapnul, Abych na podlahu vrhl trochu světla. Při pohledu na jasně červenou tekutinu, která obklopovala mé nohy, jsem ho okamžitě upustil. Utekl jsem do prvního patra a to vyvolalo bastrá, aby mě následoval. Tentokrát mi nedělalo potíže zavolat policii. Naštěstí už byl poblíž hlídkový vůz, takže dva policisté dorazili během několika minut. Jejich silné svítilny prořezávaly tmu jako nože. Brzy zjistili, že něco není v pořádku s mými trubkami, protože mi řekli, že louže na zemi je jen nerezavá voda. Kvůli jejich naléhání jsem znovu vylezl po schodech nahoru a v koupelně jasně viděl kalnou hnědou louži. Oba policisté se na můj účet zasmáli, ale jinak měli pochopení. Dokonce mi dali číslo na dobrého instalatéra, ačkoliv můj mobil byl zničený poté, co jsem ho upustil a nechal v louži. Oteď teď budu muset používat jedinou pevnou linku v kuchyni. Pustil jsem je ven a slíbil, že hned ráno zavolám instalatéra. Přestože jsem byl vyčerpaný, nemohl jsem jít kvůli tomu vzrušení spát, a tak jsem zůstal vzhůru, abych sepsal další důležité dokumenty do práce. Než jsem se nadal, Bastro udělal v obývacím pokoji další nepořádek. Byl jsem k smrti unavený a řekl jsem Bastrovi něco, co jsem možná neměl. A udělal jsem mu pár věcí, o kterých vím, že bych opravdu neměl. Rozhodl jsem se, že s tím stresem, který zažívám, něco udělám a ještě téhož rána jsem si promluvil se svým nadřízeným. K mému překvapení mi ochotně povolili týden volná jako takovou duševní dovolenou. Neměl jsem nic jiného na práci a tak jsem se snažil soustředit na Bastra. Hrál jsem si s ním a kremil ho spoustou pamlsků, abych mu vynahradil své předchozí zanedbání. Pak jsem ale našel první zprávu. Nějakou dobu jsem si ji nevšiml, protože jsem se druhému patru vyhýbal. Ale pak jsem si uvědomil, že jsem vlastně ještě nezavolal instalatéra. Než jsem to udělal, šel jsem se podívat nahoru, jestli se situace nezhoršila. Místo toho jsem hned uviděl vzkaz napsaný červeně na zdi v chodbě. Stálo tam. Přicházíš o rozum? K smrti mě vyděsilo pomyšlení, že se někdo musel vplížit do mého domu, když jsem tam byl nejspíš i když jsem tam spal. Znovu jsem tedy zavolal policii. Ti samí dva policisté se stihli objevit a pak jsme pomalu prohledali každý centimetr domu. Přesto jsme vůbec nic nenašli. Všechno bylo zamčené a nikdy nebyla známka násilného vniknutí. Policie mě ale skutečně brala vážně a přiznali, že to není první dům v této čtvrti, kde se něco takového stalo. Došlo prý k sérii vloupání, při kterých nebylo nic ukradeno, Policisté se přesto nabídli, že zůstanou stát přes noc poblíž mého domu v autě. I když jsem to přijal, brzy jsem si uvědomil, že v tomto domě se dnes v noci moc nevyspím. Zavolal jsem tedy svému jedinému příteli ve městě a vlastně v celém státě, bývalému spolubydlícímu z vysoké školy, který s chodou okolností bydlel 30 minut odsud. Nabídl mi, že mě a Bastra za pár hodin vyzvedne, a tak jsem se věnoval balení kufru. Nevěděl jsem, kolik času budu potřebovat, takže jsem zbalil v podstatě všechno, co jsem si sebou do domu vlastně přivezl. Vyšel jsem z pokoje, abych vyzvedl nějaké psí hračky, když mi zavolal přítel, že čeká venku. Rozhodl jsem se, že zavěsím telefon a okamžitě vyjdu ven. Mohl by mi pomoct přenést věci. Otevřel jsem tedy dveře, ale příjezdová cesta byla prázdná. Nebyl tam žádný přítel, žádné auto. Okamžitě jsem mu zavolal zpátky, ale on trval na tom, že je venku. Poslouchal jsem, jak vystupuje z auta a jde ke vchodovým dveřím. Zaklepal a já slyšel, jak se dveře otevřely a jak ho přivítala starší žena. Kamarád se jí zeptal na jméno a zmínil se o mém strýci. Žena řekla, že o žádném z nás nikdy neslyšela. Po poděkování kamarád odešel. Řekl jsem mu, že jsem mu musel dát špatnou adresu, Napsal jsem mu ji tedy znovu, ale on mi potvrdil, že je na správném místě. Poté jsem ho požádal, aby počkal a znovu jsem odešel z domu. Vyšel jsem na ulici a ohlédl se na čísla napsaná na domě a na poštovní schránce. Jenže tam žádná čísla nebyla, jen vzkaz. Strácíš rozum? Na poštovní schránce napsáno červeně. Mé pokušení okamžitě utéct bylo velké, ale musel jsem si vzít svoje věci a hlavně Bastra, takže jsem naposledy vstoupil do domu. Když jsem se vrátil do ložnice, můj kufr byl prázdný. Všechno, co jsem si před hodinou zbalil, bylo zpátky na svém místě. Přestože to bylo nemožné, soustředil jsem se na jediný cíl. Potřeboval jsem odjet. Připnul jsem Bastrovi vodítko a šokovalo mě, jak je stuhlý. Rozhodl jsem se, že mu to vynahradím, až bude povšem. Snažil jsem se odejít předními dveřmi, jako by se nic nedělo, ale nešli otevřít. Klika se volně otáčel, ale západka se nedala zasunout. Teď už jsem se opravdu bál, ale Bastrova přítomnost mi naštěstí pomohla. Klekl jsem si k němu, abych ho objel a on mi vnukl myšlenku, zatímco mi olizoval obličej. Ať už se dělo cokoliv, určitě to nebyl důsledek toho, že by se v mém domě schovával nějaký maniak. Stejně jsem ale nevěděl, jaké síly proti mě vlastně stojí, a tak jsem vyšel na dvorek a hlasitě řekl. Tak, Bastre, je čas na malou procházku. Skleněné zadní dveře se snadno otevřely. Bastr šťastně vyběhl ven. Asi už to bylo dlouho, co jsem ho jen tak pustil ven. Nejistě jsem ho následoval a poprvé jsem si pozorně prohlédl dvorek. Dvůr byl obehnán železným plotem a mezi mřížemi byl prostor, který mohl Baster proklouznout. A pak jsem ho uviděl. Strom, který rostl příliš blízko plotu a měl několik větví, které přes něj a nad něj přesahovaly. Předpokládal jsem, že brána ze zahrady bude také nadpřirozeně zamčená, takže tohle byl můj východ. Buster nepotřeboval žádné pobízení. Trpělivě na mě čekal na druhé straně, když jsem se bolestivě vytáhl na strom a přelezl plot. Najednou jsem si uvědomil, jak mě můj nedávný životní styl oslabil a unavil. Když jsem se chystal slést ze stromu na druhé straně, Buster jednou zavrčel a pak jako střela vyrazil k nedalekému kopci. Seskočil jsem dolů a dal se do pronásledování. Zmizel za vrcholem a já se na překvapivě strmém povrchu snažil udržet krok. Naštěstí jsem našel místo, kde někdo do boku kopce položil kamenné cihly pro snaší cestu nahoru. Stále to bylo dost strmé, takže jsem se musel soustředit na správné umístění nohou, abych nesklouzl. Takže jsem se díval dolů, když mé další natažení ruky nahoru vyústilo v to, že jsem se chytil koberce. Zmateně jsem se podíval nahoru a uviděl podestu druhého patra. Podíval jsem se dolů a uviděl zbytek schodiště, které vedlo do vstupní haly a do obývacího pokoje domu. Bastr nebyl nikde k nalezení. Demoralizovaný a k smrti unavený jsem se doplazil po posledních schodech a chvíli jsem jen tak seděl nahoře na schodech a občas zavolal na bastra. Nakonec ale zazvonil telefon v kuchyni. Ať už si se mnou duchové zahrávali jakkoliv, uvědomil jsem si, že nemohou zabránit vnějším silám, aby mi pomohli. Ve spěchu jsem se zřítil ze schodů a tvrdě dopadl na studené dlaždice dolé. Za chvíli už jsem byl v kuchyni s telefonem v ruce. Hřejivý hlas mé ženy mě naplnil nadějí. Znepokojovalo jí, že jsem se už dlouho neozval, Nedokázal jsem si vzpomenout, když jsem se o to naposledy pokoušel. Snažila jsem mi říct, že jí jsem se už týden neozval do práce, zatímco já jsem se ji snažil říct, aby zavolala policii. Její slova mě však zarazila. Zeptal jsem se, jak to myslíš, vždyť jsem dostal týden volna. Jo, tím si jsem jistý. Dali mi týden volna kvůli tomu stresu. Počkej chvilku, jak dlouho, že už jsem tady? Miláčku, už je prý skoro devět dní. Žaludek se mi sevřel, ale neváhal jsem a řekl: Poslyš, musíš zavolat policii. Něco se děje. Myslím, že mám zdravotní potíže. Zrovna jsem se snažil vymyslet nějakou výmluvu, abych omezil množství následných otázek, ale nakonec jsem si uvědomil, že to vlastně ani nemá smysl. Možná jsem trpěl nějakým nádorem na mozku. Ironicky mi všechny možnosti připadaly lepší než život v tomhle strašidelném domě. Moje žena se mě zeptala. Co se děje? Jsi v pořádku? Zdálo se mi, že jsem koutkem oka zahlédl pohybující se stín, když jsem odpověděl. Ano, jsem v pořádku, ale potřebuji pomoc. V tomhle domě je něco špatně. Co ti myslíš? Jen mě poslouchej. Zavolej policii a řekni mi jméno mého strýce. Řekni, ať přijedou k tomuhle domu, a že možná bude potřeba sanitka. Prosím, pomož mi. Prosím, pomož mi? Ty prosíš? Střešničkou na dortu? Zíral jsem na telefon v ruce, zatímco za z něj stále uzýval hlas mé ženy. Znělo to jako ona, ale posměšným tónem, který jsem od ní vlastně nikdy neslyšel. Řekla: Bolí tě břicho? Kdy jsi naposledy jedl? Zajímalo by mě, jak chutná bastra. Zaklapl jsem telefon. Ale ať už bylo na druhé straně cokoliv, mělo to pravdu. Břicho mě bolelo. Nemohl jsem si vzpomenout, kdy jsem naposledy jedl. Jako na zavolanou jsem z horního patra uslyšel Bastrovo kňučení. Teprve když jsem se rozběhl ke schodům, všiml jsem si, jak moc mám odřené a bolavé nohy od toho, jak jsem se vysypal ze schodů. Přemohl jsem bolest a znovu vyšel schody. Baster byl zpátky před koupelnou, Ležel na boku a vypadal hubenější než kdy předtím. Přicházíš o rozum? Bylo teď napsáno po celé chodbě, včetně stropu a podlahy. Už jsem nepochyboval o tom, že vzkazy jsou psané krví, z některých částí totiž ještě kapala. Přešel jsem k Bastrovi a zvedl ho, zatímco u mých dveří se ozvalo bouchání. Byl bych vyskočil, kdyby mě Bastr netížil, Slyšel jsem, jak se vchodové dveře otevřeli a ten, kdo to byl, se představil jako policie. Dokonce jsem poznal, že hlas patří jednomu z policistů, kteří mě navštívili předtím. Proč si ale nemůžu vzpomenout na jeho jméno? Po zavolání, že jsem nahoře, jsem se s Bastrem otočil a zjistil, že se přede mnou rozprostírá chodba, mnohonásobně delší než původně. Navzdory tomu, jak hubený vypadal, se Bastr v mých rukou zdál těžší než kdy dřív. Věděl jsem, že to všechno je nějaký trik, abych se nedostal do kontaktu s policistou. Nepadlo mě, že jsem asi opravdu mluvil se svou ženou. Musela slyšet moji prozbu o zavolání na policii a duchové nebo co vlastně jen zkreslili konec hovoru. Vydal jsem se tedy na cestu zpátky ke schodům a šoural jsem se co nejrychleji. Pak ale policistovi odpověděl hlas. Ženský hlas. Hlas mé ženy. Slyšel jsem, jak říká. Je mi líto, manželovi není moc dobře. Odpočívá v ložnici. Mohu vám nějak pomoci? Křičel jsem, jak nejhlasitěji jsem uměl, jen abych upoutal jejich pozornost. Ale nebylo to nic platné. Slyšel jsem, jak policista říká. Rád bych ho zkontroloval osobně. Jistě, jistě, pojďte dál, je přímo tady. Bylo to jako z noční můry. Hojně jsem se potil, zatímco se zdálo, že každý krok nikam nevede. Snažil jsem se zrychlit, ale chodba se jen dál táhla. Po chvíli chůze jsem z dola uslyšel mužský výkřik. Najednou se chodba zarazila a já se ocitl jak si hned nahoře na schodech. Šel jsem tak rychle, že jsem se nedokázal zastavit. Spadl jsem ze schodů a tvrdě dopadl. Přímo na bastra. Výjel bolestí, ale aspoň byl naživu. Viděl jsem, jak se za rohem a pod zavřenými dveřmi táhne dlouhá, hustá, krvavá stopa pod dveřmi byl ještě stín čehosi. Bolestivě jsem se odplížil do kuchyně a popadl svou věrnou pánev, než jsem se co nejtišej vrátil ke dveřím ložnice. Očima jsem nervózně sledoval pohybující se stíny. Ať už tam čekalo cokoliv, zabilo to člověka. To znamenalo, že to může zapít i mě. Pokud to ale mohlo mít fyzický dopad, pak to jistě muselo být citlivé i na fyzický dopad zvedl jsem tedy pánev a pomalu začal otáčet rukojetí než jsem však stačil pokročit dveře se sami od sebe rozletěly a něco se ke mně náhle otočilo před mnou stál policista na tváři mu zamrzl úsměv obaj jsme se podívali na nůž zabořený do jeho hrudi moje ruka byla ale omotaná kolem rukojetí nože on upadl na bok já jsem se převrátil dozadu a stěžka dosedl na teď už čistou podlahu byl jsem si jistý, že jsem zvedl pánev. Pamatoval jsem si její váhu, ale teď jsem si také vzpomněl, jak jsem šel do kuchyně a vytáhl nůž. Vážně jsem přemýšlel, jestli jsem se nezbláznil. Podíval jsem se dolů a zjistil, že nůž mám stále v rukou. Okamžitě jsem ho upustil a odplazil se zpátky, abych zkontroloval bastra. Nehýbal se. Položil jsem mu hlavu na bok a zdrceně jsem cítil, že je stále teplý, ale nedýchá. Nevěděl jsem, co mám dělat, a tak jsem neudělal nic. Dlouho jsem nic nedělal. Byl jsem letargický, ale nějak jsem se dostal na Gauč v obývacím pokoji. Tam jsem počkal do sednění a pak jsem na Gauči usnul. Když jsem se probudil, čekal jsem dál. Nebyl jsem si jistý, na co čekám, ale nic hrozného se mi během čekání nedělo. A nespěchal jsem, abych to změnil. Jenže těla Bastra a toho policisty tam pořád byla. Musel jsem něco udělat. V žaludku mi zakručelo, když jsem se konečně zvedl z pohovky. Nejdřív jsem našel lopatu ve verandě na dvorku. Kopání jámy bylo vyčerpávající, takže jsem se spokojil s pár centimetry. Plánoval jsem, že se k policistovi dostanu, až najdu něco k jídlu. Zvedl jsem Bastra a vynesl ho ven. Jeho srst byla stále ještě tak teplá, bylo těžké uvěřit, že je pryč. Ale za jeho velkýma hnědýma očima nebyl žádný život. Opatrně jsem ho položil do díry a dal se do práce. O něco později už jsem se zatoulal do kuchyně a prohledával spíš. Kromě mého úsilí najít cokoliv jídlu, bylo v domě naprosté ticho. Napadlo mě, jestli ze mě duchové přece jen nechtěli udělat vraha, teď, když byl jejich cíl splněn, mě možná na chvíli nechají na pokoji. Právě včas, protože jsem měl neskutečný hlad a další rozptýlení jsem vážně nepotřeboval. Otevřel jsem krabici cereálí a měl jsem plnou hrst skoro u úst, když jsem se zarazil. Jak jsem mohl říct, že to, na co se dívám, skutečně jím? Co když jsem ve skutečnosti otevíral krabici s jedem na krysy? Pořád jsem si nebyl jistý, čeho jsou tíhle duchové schopni. Představoval jsem si, jak se jídlo mění v červy, když ho mám v ústech. S tou myšlenkou jsem se hodil na zem a dubl si. Už jsem neměl hlad. Potřeboval jsem se soustředit na to, abych tohle místo opustil. Prošel jsem kolem vchodových dveří. Všiml jsem si, že jsou do kořán. Instinktivně jsem se k ním otočil a zastavil se s nataženou rukou jen metr od dveří. Tohle musel být nějaký další trik. Už jsem viděl, jak se mi dveře zabouchnou před nosem. Cítil jsem, jak do domu vniká vánek, ale byl jsem příliš vyděšený, než abych se pohnul. Tohle byla ta nejnemožnější situace, jaké jsem se kdy ocitl. Všechny mé smysly mě předtím zklamaly. Moje potřeba svobody však nakonec přiměla mé nohy, aby se konečně pohnuli. Když jsem pomalu vyšel z domu, uviděl jsem policejní auto, které stálo na příjezdové cestě. Dveře byly odemčené a klíčky ležely na předním sedadle. V tu chvíli mě napadlo, kam vlastně zmizelo tělo policisty. Ani jsem se k němu nestihl dostat a už zmizel? Nechápu to. V hlavě se mi honily myšlenky, jak si vysvětlit tuhle situaci. Možná byl policista tajný převlečený vrah? Jiné vysvětlení mě bohužel v tu chvíli nenapadlo. Tak jsem prostě zatlačil své obavy a nastoupil. Ze čtvrti jsem oděl v pořádku, ale měl jsem nové problémy. Byl jsem v neznámém městě, řídil jsem policejní auto, neměl jsem u sebe žádné doklady ani peníze, ani jiné věci a netušil jsem, co mám sakra dělat. No a tak jsem měl dál. Byl to alespoň dobrý pocit, že jsem se zbavil toho domu. Bylo dobré vidět slunce. Tak jsem jel dál, pořád dál a dál. Odbočka doleva, odbočka doprava, odbočka doleva. Neměl jsem ponětí, kam jedu. A pak jsem si uvědomil, že jsem na silnici už nějakou dobu neviděl žádné jiné auto. Kde byli všichni? Kde jsem byl já? Znovu se dostavil ten svíravý pocit v žaludku, ale i po celém těle. Zabořil jsem se zpátky do sedadla auta a pak jsem si uvědomil, že sedím v křesle zpátky v obývacím pokoji domu mého strýce. Ruce jsem měl zvednuté, jako bych stále držel volant. Začal jsem frustrovaně brečet, když jsem se postavil a křičel. Jak dlouho jsem tam seděl s přiblblým úsměvem a pohyboval rukama doprava a doleva jako šílenec. Otočil jsem se a uviděl svůj pracovní notebook na stole v jídelně. Byl zapnutý a svítil na mě. Přistoupil jsem k němu a uviděl, co je na něm napsáno. Stálo tam. Ztratil si rozum? Dobře, tak aspoň ti už nebude vadit, že jsi přišel i o zbytek. Najednou jsem cítil tíhu v pěsti, zvedl jsem ji a v ruce jsem našel další kuchyňský nůž. Okamžitě jsem ho upustil. Vymazal jsem zprávu a začal psát žádost o pomoc. Ignoroval jsem obrazovku a soustředil se jen na klávesy. Stále jsem je však mačkal špatně, ale nakonec se vytvořila další zpráva. Omlouvám se, všechny jsem vás zklamal. Naposledy se s vámi loučím. Dál jsem křičel, ale všiml jsem si, že se něco změnilo. Už jsem nebyl v jídelně, byl jsem v pracovně. Psal jsem dál a dál a dál a začala mi vycházet vlastní slova. Rozeslal jsem e-maily s žádostí o pomoc. Napsal jsem na Facebook místního policejního oddělení a prostě jsem se snažil dál psát, ať se děje cokoliv. Tohle je můj poslední pokus, jak si zachovat zdravý rozum. Kdykoliv jsem se pokusil udělat si přestávku, Ocitl jsem se v nové místnosti, kde se na mě snášely nové hrůzy. Jednou jsem otevřel dveře pracovny do pekelné krajiny. Nebyl jsem si jistý, jestli to všechno není jen iluze, ale riskovat jsem to nehodlal, a tak jsem jen zavřel dveře a pokračoval v psaní. Ani si nejsem jistý, kvůli komu se tohle všechno děje. Poslední dobou jsem hodně přemýšlel a pravda je taková, že nemám absolutní tušení, co se děje. Když jsem si ty šílené události procházel, uvědomil jsem si, že si nemůžu vzpomenout na strýcovo jméno, nebo jak vypadal. Nejsem si jistý, jestli jsem vůbec nějakého strýce měl. Snažím se usilovně přemýšlet o tom, jak jsem se sem dostal. Letěl jsem snad letadlem? Nemůžu si vzpomenout. Byl jsem tu od jak živá? Ještě divnější je, že si nemůžu vzpomenout na jméno svého realitního makléře. Přitom jsem se s ním několikrát osobně setkal. Proč nevím věci, které bych měl? Nemohu si už ani vzpomenout na jména svých dcer nebo své ženy. Jsem vůbec otec? Jsem vůbec člověk? Vím, že musím být, protože tady píšu v této malé pracovně. Ale když o tom teď přemýšlím, nemohu si vzpomenout, kdo jsou moji rodiče, jak vypadají, ani na nic ze svého dětství. Teď si vzpomínám jen na tenhle dům a na všechny noční můry, bdělé i jiné, které jsem tu zažil. Cítím se podobně jako tenkrát v policejním autě. Našel jsem cestu vpřed, ale opravdu nevím, co dál. Takhle se žít nedá a jsem čím dál unavenější. Mám hrozný hlad a je pro mě těžší se soustředit. Pořád slyším hlasy a jsou čím dál hlasitější. Vím, že když přestanu psát, dlouho to nevydržím. Ale dochází mi, co říct. Mám unavené ruce. Jsem tak unavený, tak unavený. Musím psát dál, ale už nevím, co napsat. Jak se jmenují? Já nevím. Zemřu, když přestanu psát. Zemřu, když přestanu pracovat. Bastr, bastr mi chybí. Přál bych si, abych si ho mohl naposledy pohladit, ale byl vůbec někdy skutečný? Je vůbec něco skutečné? Jsem tak unavený a mám takový hlad. Musím se soustředit. Omlouvám se, nashledanou. Omlouvám se, zklamal jsem vás všechny. Ještě jednou a naposledy, nasledanou. Děkuji moc všem členům za podporu tohoto kanálu.